Ježiši, noční můry, bože. Ne. Můj barák! Co to kur... Co to sakra? Všechno je v pohodě, já jsem taky v pohodě. Ukáž? Ježiši, tak. No každopádně, jdu asi zavolat Ikonovi, protože přece jenom... Kde mám telefon? On nevadí, já se vyčaruju. Čáry má rifu. Tak, tralalí, tralala. Tyka, to máš jakože vzít. A mi nic nezvoní. Tak počkej. Ne, počkej, dobře. Dej mi minutku. Já to fixu, no, počkej. Okej. Tak. Ne, že nespustíš vyzvánění v iPhoneu. A, ano. Ježiš, čau Ikone, kámo, neuvěří, co se mi zdálo zase normálně. To byl tam roaming? Ne. Takže to nebyla noční můra. Kámo, no, jak se to vezme, ten respekt byl asi od roaminga. Sakra, to jsem tě spojlnul, víš co? Pojď za mnou domů, pojď ke přiběhni ke mně, rychle. Jako mám se k tobě připojit, jo? Vyčistí si zuby hlavně, protože to je důležitý a pak to... Nejdřív se musím od tebe odpojit, abych se mohl připojit, tak? Kámo, když jsem si řekl, že budu kámo ve sobě vydávat content, tak jsem si myslel, že to bude jako něco plnohodnotného, ale... No každopádně, čemu mě přišel balík z toho, z... Dáme jídlo.cz? Jo! A jo? Ale ne, to tam nesmíš říkat, kámo, to potom bude pár jako sponsor. Žrát jídlo.cz? No, to je v tom balíku přišlo, tak počkej, tak já to zkusím otevřít, jo? To otevři. Tak jo. Co to bylo? O tomhle se mi zdálo! Jak čtyřky jsou? To jsem ti říkal, pojď se po... Ne. Tohle se ti přesně chtěl říct, tak o tohle se mi přesně zdálo. Oh my god, ne. On mě volá Herobrine. Kámo, to není noční můračům? To je na travě napsaný daylike. To je dobrý. Oh my god, Takže já myslím, že by tady hnedka teďka měli dát takových 2000 lajků minimálně, 2500. Jo no. Lidi, teďka běžte po to video, samozřejmě pořádně to rozmačkejte, samozřejmě uvidíme podporu tady u těchhle. Kámo, pojď to. Musíš to dát jak teleshopping. Ne kam, jo tam počkej, tam to nějak zařídíme. Jo počkej, nechceš mi tam počkej, tak ty by uděláš znělku, jo? Počkej. Tak. Ty bys neměl copyright, že jo? No právě. Dámy a pánové, přerušeme obraz kvůli důležitějšímu obrazu, tak jsem to chtěl říct. Chci vám jenom říct, že když teďka dáte like, tak vám Herobrine nevyžere celou ledničku večera, budete jíst ten náš dobrý content, který budeme vydávat každou středu. Takže děkujeme a můžete přidat odběr, pokud jste tady nový a zapnout si zvoneček. Nemůžete udělat i u Ikona, protože je dobrý. Protože je dobrý dubber písniček. Tam, taram, tam, taram, tam, tam, tam. Bude to šlamý content právě. Jdem těžit tu lávu. Jak jsi sliboval? To jsem nesliboval, to za prvý a za druhý to byl jenom clickbait udělaný ve photoshopu. A tak ty kidi. A já že kurv. Hej kámo. No. Ten Minecraft už je nuda, jdem na nějaký minihry. Čo, to je taky v Minecraftu. Já vím, ale já nemám jiný hry. Zahraj si se mnou kostičky, prosím. No jáže. Na jaký jdem server. Oh, jinak lidi, tady vidíte něco tak jakože, něco pěkného, jo? Jakože tady takhle, takový server, jo? Který bude sloužit pro takovou sérii, jo? Možná vám tady napovídá, jo? Něco se taky máte zoomlý, až se vám z toho točí hlava. Právě nenápadně vyskočil trailer, karta na trailer vězení v Minecraftu. A děkuji, čekal jsem. Pojď asi kámo to, že jo, to playkve. Na jo, playkve. Co to je? Co počkej, to? Jsi tady? WTF? Jo, kámo, mám pojď sem, já ti dojdu radši vyskrinu. Že to bys mi nevěřil. Jdeme na...
Co to je? Jdem na island. Počkej, co mám dát? Co mám a náš úkol je, kámo, vyhrát to, jo? Takže počkej, pojď asi tým, ne? Logicky, nebo jo, tým pojď. Co to je, kámo? Jdem do aqua, jdem do tvýho týmu. Protože můj tady není. Víš o tom, že to tady nikdo nehraje, však kámo. Však budem hrát proti sobě. Tak to může mít to solo. Ježiš, oh, kámo. Beru si aqua, hehehe. Kámo, co to je? To má být luk, jako? Jo, to je luk, no. Pomoc. O, ten meč! A ty blochy, ježiště! Já si dám paladina, si dám. Já jsem si dal taky paladina, budu mít obrácený ten. Ježiši, co to? To, jak s tím mám hrát? Počkej, aha, kámo, to počkej, play, jo, to je to, ježiši, kdo to vymyslel? Bože, dobrý. Takový, ne, kámo, ten respect. Minecraft, co se s ním stalo prostě? Aha, mě se dávám do inventáře, kámo, asi jsem dlouho nehrál. Co to je za... Ty žebříky, co hej, jsem... aha, říkám dobře. Ti legit, jestli tohle s tímhle vyhrajem, tak jsme největší pán. Co je tohle, jo, to je... Ej, kámo, co se děje s tím kompasem, halo? Jo, a on co mám... podle toho, jak se otáčíš, tak to, no. Ej, co to, co je tohle? Kámo, to je úplně weird. Kámo, počkej, co to... Co děláš? Jo, aha, mě to dává do event, ježiš, já jsem to zase až dlouho nehrál, kámo. Ono ti to vlastně dává, že no, doj to, do inventáře. Jo, hej, jdem se potkat? Asi jo, ale tady je tým zakázaný, že jo, tak asi jako... Co to? Viděl z Diamond X už? Na... A typek má vajco, a já žití, jde po mně. Kde seš? Typek jde po mně, vracím se na svůj ostrov. Tak počkej, tak já zkusím to, ježiši, jak se to mi mám asi dostat, ale kámo, no to nevadí. Já si tady asi to, vodu, ježiši, já spadl. Jak drží ten meč, ne, opět. Co? Hej, hop. Mě zabil jeho pes na ránu. Kámo, WTF? Oh, mě taky zabil. To bude jako, tím disrespektem samozřejmě. Jo, to je deset, kámo, to je prostě ten otočený meč, kámo, já jsem se sám ubodal, chápeš, jak to bylo otočený, tak jsem se sám bodal, takže vlastně no, za to já nemůžu. Oh shit. Tak jo, tak jdem, takže. Ty boty, kámo, mám luk. Jo, to jsou srdíčka navíc, už to chápu, dobrý. Jak se z něho to vystřelil? Nikam mu trvalo 60 sekund, než jsem vole pochopil, že vlastně hey. To je na to, aby... Hej, já... Aha, počkat, já mám šípy. Jak dostanu nice. Šípy? Z cestek, anebo myslím, že z gravelu, ne? Možná. A gravel je to růžový? jo. Ježiši, ale ten diamond pick... Jo, to je diamond... Ježiši. Počkej, co? Já se v tom nevyznám, kámo. Tak ne. Pojď v klidu. Jo, ale počkej, já vystřelím z luku. Já vlastně nevím, co mám dělat, kámo. Okej. Okay. Kde seš? Já vlastně kde seš? Já tě chci sundat. Ne. Já prostě vyberu ty čestky, jebat to. Tak. Kde mám zapalovač? Jo, ono se to asi zapálí, když to... Ježiši. Dobrý, dobrý, pojď. Ježiš, ne, můj pes. Zhodil jsem typka. Nice, kámo, blahopřeju, zhodil si typka na českým serveru. Kámo, to je tým resort, to nejde prostě, to vůbec. Počkej, já tě jdu spektit. Ježiši, ale počkej, co ho zabiju. What the fuck, kde seš? No. Ikone, hej, Knoze. Ne. Čau, hej, kámo. Ještě jsem ti zapomněl říct ještě jednu delikátní věc o tomhle rysi do speku. Ježiši Krista. Víš, co umí? Na, tady máš sekirku tvoji? Umí prohrát Skywars, to není sekira. Jo, je to sekira, zkus to tam na tom stromu. A natiž mi tři, prosím. Okej, počkej. jo, počkej, taky bych mohl, že? Tak, počkej, tak. Jo, to těž nějak rychle, kámo. No, tak ale stop. To je za hyper sekeru, tyjo. Pojď sem. No, kolik jsi chtěl toho dřeva? Tři. A to si to nemohl natěžit sám jako? Ne, protože potřebujeme na to video, že jo? No, takže, teďka když dáš takhle a takhle. No já do toho nevidím moc jako. Tak se nic nestane, ale počkej, teďka když... Teďka když pesknu... Mám krumpáč! A tady s tím krumpáčem víš, co můžeš dělat, Ikone? Kopat. Ty vole, ty jsi mi sebral joke, pojď to ještě jedno si zkonstruovat. Ikone, a vy co můžete tady s tím krumpáčem dělat? No přece kopat! Z
jsem se ani nezabil. Takhle to už nemůžem natahovat, já jsem měl jakože, ať neukážeš jakože, co s tím můžeš těšit, ale i když jo, pojď. No. Tak, aby jsme lidem ukázali, ať dají odběr, že jo? Počkej, já jen takhle. No a ukáže, jak to umí těžit. No lidi, a přesně takhle budete těžit, když nám dáte odběr. Takhle budete klikat ty odběry prostě, jo? Každý teďka blok, co vykopuje, prostě ten odběr, že jo? Chápeš? No jo. A jakmile ten odběr udělám, že jo? Tak ten blok, čum, dívej, on se změní tady na tohle. A ten zvoneček. Tady tohle je zvoneček a když vykopu zvoneček, tak to znamená, že jste přihlášený k odběru, máte i zvoneček. Takže přesně to udělejte na mém kanále. Já doufám, že se vám tady to video líbí. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dobrý. Takže čau lidi. No takže lidi, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Bylo dost na random, protože přece se jenom jsme slíbili, že fakt bude video, ale nečekal jsem, že budete až takhle chtít jakože na video na středu. Tak jsem si řekl, že udělám takovou parodii menší. Fakt doufám, že se vám líbila, protože fakt tak random video jsme fakt dlouho natočili. Jo, no. Dali jsme si s tím docela práci. A vůbec není sežený z netu a dodělaných jenom pár věcí, ale no. Říkat právě. Ale oni by to stejně zjistili. No každopádně, doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, tak určitě zanech like, budu moc rád, když tady dáte teda aspoň těch 2000 lajků na tomhle videu. A pokud zanecháte 2000 lajků, tak kukyho zabiju tady klumpáčem. A to se platí. Tak a to lajky nedají, že jo, protože mě mají rádi. Ne! No každopádně lidi, tady s tou bombou se s váma loučíme! A s tohle bombou se s váma loučíme, co to sakra? Tak naposledy, a s tohle bombou se s váma loučíme.